Koncem léta nastává čas žít. Přes všechnu těžkou práci je toto období radostnou událostí. Sklizní obilí vyhorila celoroční namáhavá práce rolníků. Snopy se sklizny spojí. Obilí se mlátívalo ve stodolách, na mlaternách cepy. Pan Janečka z Halenkovic vzpomínal. Před mlácením se musel povrch materny upravit. Nejprve se pokopal, posypal chlebami a pak se musel urovnat kulusa. Na tuto práci dbali mládež. Ti nejprve šlapali, dupali, poskakovali a učili se tak jednoduché taneční kroky a než byla mlaterna ušlapaná, naučili se mnozí z nich tancovat. Thank you.
A včil už můžeme tancovat. Thank you.
Thank you.